Neposednej, že by pořád běhal. JT, tohle přece není auto, ale tu na šrotu, která zrovna hledá místo, kde může skonat. Věř mi, že tohle je jediný auto za 400. Je to obluda. Jako ty, a taky tě necháme žít. Vsadím se, že nemá ani rádio. Má něco lepšího. Jmenuje se to dětský přehrávač. Ten chlápek mi k tomu prodal i pásky. Koukněte na to, je tu Glen Campbell a Cher, když ještě měla úplně zahnutej nos. Haha, je, podívejte na to. To upadlo úplně samo. Dej to sem, to patří k autu. Pojďte se projet, jedem. Bezva. Počkej. Ne, vepředu chci sedět já. Dobře, tak já ho budu škrtit zezadu. A, to bude dobrý. Zřejmě se trochu přechlastal. A, kouknu se na to. Až to naskočí, dupni na plyn a přejeď ho. Proboha, ztratil se motor. No tohle, to je starý poctivý brouk. Rolls Royce pracujících. A co to děláš, a? Nemůžu najít motor. A ten je přece tady. Snad si ho nehledal vepředu. Ne, jen jsem chtěl pobavit holky. Koudy, ty se v autech vyznáš. Možná bys tu trosku uměl spravit. Jasně, bez obav. Kouďák umí spravit cokoliv. No, nazdar. Páni, to bude nějaký pátek trvat. Nástup, auto je v kupě. Jak nový. Drčka čeká, tak práskněte do koníc. Co mu bylo? No, ale nic moc. Jenom to chtělo nový písty, svíčky, kondenzátor, rotor, karburátor, generátor a ventily. No, ale jinak je to moc prima brouče. Dík, Koudy. Žádný problém, ale bejt váma dám si bacha na další věci. Na co? No, na spojku, brzdy, zadní nápravu, klínovej řemen a tlumiče. Jo, a v žádném případě nepoužívejte klaxon. Může spustit požár. Ty, Dino. Obvolal jsem pojišťovny a zjistil jsem ceny pojistek. Odpal, blondýne, to je škoda peněz. Neposlouchej ho, kolik to stojí? Nejlevnější pojistka pro 3 teenagery na vlastní auto je 4 500 ročně. 4 500 dolarů? Auto stálo 400! No to je skvělý. Utratili jsme všechny prachy za nákup a opravy a teď s tím nemůžem jezdit. Hele, dělejte si, co chcete, já žádnou pojistku nepotřebuju. JT, to není dobrý nápad, co když zas nabouráš? Klid, krásko, já přece umím jezdit mnohem líp než ženská. Já prostě bourat nebudu. Tak naschle. Jo, jak se říká, pravej talent se prostě nedá přehlídnout. Hoří! Pomoc, lidi, hoří! Pomoc! Volejte hasiče, kde je tady telefon? Jak nás to užili? A, ujaste se válením! To máte drobný, dveře jsou vaše. To jsem rád. To okýnko si raději vytáhněte, v noci prej má pršet. Jo, jasně.
To je strašný prodat auto na díly. Ber to takhle. Brouk má po smrti větší cenu. Koukej, 425 bavek. Díky. Prachy máme zpátky. Bude mi chybět. Byl to můj první auťák. Jo, tenhle pocit já znám. Jeden suvenýr jsem ti z něj schoval. Jen se odváž. Česká televize 1995.